dotaz ze školního časopisu, takže se přišli podívat, co všechno děláte tady právě na tomto stavu. Dnes jsme si připravili pro naše žáky projektový den na téma Den robotiky a techniky ve spolupráci se střední průmyslovou školou Karvina, se střední školou Havířov-Lidická, Net Office Orlová. A vlastně v tomto dní si žáci mohou zkusit naprogramovat Lego roboty, sestavit roboty a ovládat Lego roboty. Také tady máme na ukázku 3D tiskárnu, kde si žáci můžou vytisknout některé výrobky. Pro žáky prvního stupně jsme připravili celkem 11 stanovišť. Ve spolupráci s Velkým světem techniky si děti vyzkouší programovat a ovládat například robotické včeličky, vývod, roboty ozuboty nebo Lego roboty. Dále se seznámí se stavebnicemi Lego Education a pokusí se sestavit jednoduché stroje. Nezapomněli jsme ani na tradiční řemesla a proto v rámci programu tvoříme se dřevem, si děti vyrobí například krmítka, věšáky nebo dřevěné kutičky. Žáci si také dnes můžou vyzkoušet řemeslné obory, které nám představuje střední odborná škola Dakol a střední škola Lidická z Havířova. Žáci se můžou setkat s obory komíník, truhlář, instalatér, klempířství s různými autoobory a toto si vyzkoušet na jednotlivých stanovištích. Vám ukáže, že muzika jde přinášet i bez zdravu. Já vezmu tady. Tak, abyste věděli, že to je opravdu bez játu, je? Ukažte, Vojto, dívejte. To zařízení se jmenuje Tesla Transformator. A tohle to si i vy budete moci vyzkoušet. Já jsem si myslel, že si můžete i vyzkoušet věci. Tak. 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 Tak